No. Proste, niečo sa správaš ako blbec. Tak... Však oni budú ľaví aj s tebou, aj bez teba. Ty rob, čo je dôležité. Rozumieš? Chod musím za Karolou. Poučo... Chod za Karolou. Ale ona není môj typ. Správaj sa inteligentne, dobre? Minden bele, húz, meg. Minden bele, luháni. Ahoj. Ahoj. Jsem Peťan. Karola. Ahoj. Ahoj. Já bohužel neumím maďarsky, ale znám jednu větu estonsky. Hej. Ale já nevím estonsky. Ale jo, tomu budeš rozumět. Je to taky ugrofinský jazyk. Dělal jsem tam kampaň na dámský vložky, víš, tak poslouchej, jo. Sell it up, nisquiz, hasty. Víš, co to znamená? Ne. Dobře zadržuje vlhkost. No, tak vidíš, jsem úplný idiot, tak já zase jdu. Nechci se pojít do našeho pohřebnictví, že ne? Ale hej! Jo? Aha. Tak pojď, já ti to ukážu. Babi, vem to za mě. Myslím, že kopání docela rozumíš. Rada. Tak. Makaj!